Kdybyste viděli, kolik mě dneska práce v práci, tyhle, jsem byl rád, že jsem vůbec nějakým způsobem nekočil. Výhovorky. Tak kluci, na stejné místo. 57 tlačítku? Ano. Ej, zober pravú stranu, hej, z toho mestečka, ja idem doľava. Bafo potom nám pustí, ideme do teba. To ťa trasí. To máš lístek? Když tak respektuj a pokud budeš moc střílet, tak tam zůstaň nahoře na tom balkóně, jo? No ja tam bardzo veľký s tým nepresným ďalom výhľad nemám do toho údolia na to a... Lebo je v podstate celé to údolie, tu vyzerá moje mieritko, tak keby akurát vychádzalo slnko spoza tej vody. Dobrá. Tu je voda. Ako fakt je veľké. Je tu leoparda zobrať. Iba daj ho na ranu. Nemôžem, je za tou barikádou. Tak aj tú barikádu odstrel. Tak keby stal pri nej, táto schyta. A ty vieš. Ale no, na server zase aby som nevidel. Pojď za mnou. Ten se tam vzal. Ten nevie ani čo robiť, asi. Áno, na bezi padali stromy teď. Bourej. Ty vem, já jdu. Jarné upatrování. Kluci, já se stáčím, budeme muset asi zase dolů. Dolů a znovu, pojďte ještě jednou. Majú Artinu jedno minimálne. Tak a pojďte, tlačit. Já jsem se tam... Potom bacha na tú Artinu. Ty že to je tak stůhat, ty vole. Poď, Leo, poď. To ja čakám. Ne. Ty jsi mu to otočil. No já jsem se točil, že jo. Tak se doleva víc. Točím, no. Jak tak čakajú? 2 kila tam. Dáš středem? To sa čuduje na... To je zblbo tam stojí na Artinu. Ale to sú Španieli, oni sú peťací. Ty vole, proč? Počkejte, přestaňte tlačit. Jo. Jo, keď poješ triať, tak krič. Zatáhněte se někam před TDčka. Nebo pod TDčka, tak. Dej mu leoparda. Takže mezi hangáry, jo? Jo, schovejte se tam, aby po případě jsme věděli potom, kam poletíte. Pěkně. To leopardík to dostává, dobře. A to je Eko taky bio. Dobrá práce. Nabíjíš, jo, bio? Tak si přebíj pěkně. Oni tam vydrží, jo, neboj. Oni neutečou. No už utekají. Ne. Oni zase vylezou. Tak já se podívám sem. Já ne, už drhají. Už drhají. Těhle se dolů, no. Já to nesvítím zase. Alebo tam je ten bačat. Tak nazuj líže a jeď. No, asi jo, vole. Pozor. Cíku za prdelkou. Pěkně. Dobrá. K domu tak už fluvou. Zavěla. A myslím, že zahořela. No a já ho. Haha. No, už jsou pěkně rozhitovaní. Dobře. Pomoc? Abych to. Výtkud? Jo, Leošek. Ale odkud? To asi nebudeš tam moc. Poď, Leo. Trošku vyššie. Ja tiež čakám. Tu som ti videl väžu. No, kilo. Pokúša. Pojď. Dobrý. Slyšel jsem tu radu na
Co jenom 500 pade. Počkaj na Sponzicio. Ono mu to padá dopředu, to nebude moc. 330 minut. Ejbe, keď môžeš Další sledovať. dobrý 505. Už len 280 dodatkovej číslo. Pojď. Aha, Dingo má blb. Ejbe, sleduj toho bez. Bacha, trasírujou. Těžký zásah. Bijou, bacha, trasírujou. Nabíjím. Tak ty už musíš mať pekné damage. Skoro celé kill. No, tak myslím, že můžeme jít do hospody, nebí a to zvládne. Hej. Já nevím, já přemýšlím, že si jdu tadyhle dolů za kamen, kluci. Klidně, to jako... Ja mierim zase na tú palmu. Se podívám na ten styl. To bude za 9,99 a já dám ti 10. Ale, baťák. Svítím. 25 vteřin. Škoda se ti tady povedlo trošku víc zapředu ještě, no. Tupo, keď ti dačo preletí ponad hlavu, tak som to ja. Dobre. No, len aby do teba to nefúkol. Ale nie, nevidím ho. Zafúka veter a pôjde do zakrty ten náboj. To by už iný Oh. No, do prdele. Tak je po mně. No pod 140. To tam prichystaj na ne. Že jsem jel dolů do piči. Je po mně. Voda. Tak to udělá dobrý tah teď. Vyplácí se podceňovat soupeře. Ale to bol nejaký to ten Peťak, ktorý zabudil tam. Jo, a počkej. Ještě nemají nic zabitýho, nastřílenýho, jo, ale zabitýho ne. Ještě. Teraz by sa nahodila ešte druhá arta. Jo. Možná by byly Conqueror by nebol zlý. dvě, No, no. 7,40. Tak S100 už se mi pomalinku předsunou. Mhm. Kropitek nahoru. Nakouknou. Zatím počkejte. Počkáme to ještě? Počkáme. Počkáme. Postujte, kluci. Jo, počkejte tam. Jo. Držte linii. Tak zkuste se dál posunout S100. Nebo patrně tak, abyste tam byli arty safe, jo? Buffo, svítíš? Jedno majú minimálne, Jo, tak tam počkejte. takže bacha. Hej, bacha z toho prava. Tam sú tie Jo, stovky. tam jsou ty stovky, no. Ale to Ale nebude to neuviděl. safe. To neuviděl. No To by som už ich nás potevia. Je tam Bacha, kdo může 140, prosím vás, kluci. Za šutrom. za šutrom, kompletne. Baťák nespotnul. 140 leze nahoru, než jsme. No, bude chtít přejet k nám. Vy tady odtaď se mi zkuste někam schovat, protože ta 140 tam po vás pojede. Aby vás nesvítila pro artiny. Mají asi dvě, bych řekl. Jo. Že tam spadly dvě rány. S100 zkus. Jo, zkuste mi ještě nakouknout S100. S4, vy už se můžete vydat, pojedete tadyhle tou spodní ulici, jo? Pozor, večer přejíždí vlevo. No, můžeš tam poslat jednu. Čtyřky vydržte na 1,57, už tam nedoufám. Pivomane, počkej. Já mám zkusit na ten balkonek? Vykouknout? Kdo? Jo, tady je Baťák, já tady jsem. Baťák, no to by ani neví. Svítil jsem. Neví, Ono to by vůbec nevěděl. nevěděl. Dobrý, tak se schovej.
Vy už tam jste? S tou E4 už se můžeš posunout pomalinku k duplovi. 183 a vy se posuňte sem. A zabít to. 57, vy už se posuňte sem za E100. Tak Panzer. Ty dvě, co nám zbyly, 57, tak se vy posuňte za E100. E100 vy čekejte, jo? Potom mám jít s pavutí, alebo horekopcem. S tou čtvrkou. Cože? Dobrá rána. Alebo po vodě. To byla haluzová rána, totiž vidíš, že se jí nezajímá. Ty vago. No tak aby si pomohl tomu baťákovi tam. No spodem asi to bude pro tebe lepší. 4,40. Kdyby jsme něco. No, 4,40. Tak, E100 už mi slítnou. Vyrašujete sem. IS-4 v tu chvíli vyrašujete tady. V tu chvíli bačat vyjede, vystřelíte, co je tady. Vy s těma No, musíme. Vy s těma IS-4 potom musíte najet. Nahoru se dá vyjet a střílet ty E100 na zadek. Jo, musíme si jet. Jedem dolů. To zase jedu sám, to si dělá ty... Vím, Bafo. Ramuj. Teď se točí na mě. Ty vole. Pěkně duplo. To mám čo pomoct, Heavinam? Ano. Ten hore časom. Přesně. Pozor na 140. Aligátor za tebou. Prekryj ma, prosím tě. Objekt. Padáme odsud, tady už nemůžeme zůstat. Crucifix. Budem vás krytý z té strany. Mám ten objekt nás tam zazadu. Dobre, už teraz nevidú, lebo vedia, že mám nabité. Môžete country tu je stovku. Idem po arce, tam. Tak. Prekryjte. Hoši, a vystřílejte, co půjde. 57, překrejte to, vystřílejte mi, co je tady. Kluci, a vy už co jste tady, tak leďte na cap, přímo na cap. 3 má vystřelané, Heavina. Jak pán Dobře. Na malom živote. Dobre. Ty vole, čo s tým objektom? Aligátore, nabíš? Hej, ostaňte volak do príkepe. Hej, já budem. Já mám za 6 sekund nabito. No, ten objekt vás tam posundává. Teď vám může střílet na Bečit záda. jede dozad, jo? Ale nejede. Musíte kapnúť, lebo on to hrá na remízu. Ne, já tam idem. Nedívá se. Já tam idem. Objekt tam mierí. Já se tu s ním hrám zatiaľ len. Tak, a kepujem, hoši. Dobré. Luxus. To je všecko, ta 140 byla. No, ta 140 nahoře, co nic nezmůže, no. Mexická prestrelka, ty kokos. Dobrá práce, pánové. No, ten ať jede třeba někam, no. Tak já si ho už idem troška. Ide to dekapnúť, pozor, hej. 180, ne, on ani nevidí, jaj. Škoda. Jo, máš ti zapalit, čuro. Aha. Ty bogo, vol, ako sme sa dneska rozbehli. Čak pokračujeme vo včerajšku, ne? 4 strely, 2 penetrácie, 847 damage. Teraz už ide finále, ne? Jo. To je bylo čtvrtfinále, takže semifinále, ne? Jo, ještě semifinále vlastně, no.